já myslím, že pro nás je to veliký úspěch. Ani jsme to nečekali, si myslím, takhle dobrý, zvlášť když jelo 8 dieselů. A i když to třeba na papíře nevypadá tak dobře jako čtvrtý místo, tak my to bereme jako naše vítězství. Naše auto šlapalo jak hodinky bez problému. Myslím si, že jsme byli, že jelikož se dieselí mají svoji jakoby třídu, neměli jsme šanci ani v tréninku, ani v závodě je nějakým způsobem ohrozit. Jsme čekali spíš na jejich výpadky, ale suverénně prostě jsme byli nejrychlejší mezi benzínovými auty a to celkový čtvrtý místo je skvělý. Jsem hrozně rád, že jsme měli českou vlajku na autě a že jsme jako český tým to takhle dotáhli. Měli jsme štěstí, vyhly se nám velký problémy a kluci jeli vždycky bez chyb, takže super. A to je hrozně radost.